Tak jeď, kulišáku. Tak, pane řidiči, vystupte si z vozidla a běžte doprava. Tak, pane řidiči, předložte mi vaše doklady, ID kartu, driving license, pojištění od vozidla. IDčko nemám, jakoby. Stačí driving license? Nemám taky. Tak mi nadiktujte vaše jméno. Mateo Rossi, narozen v roce 1999. Mateo? Dvě to? Mhm, a dvě se. Mhm, ještě jednou to do tom narození, prosím. 1999, 0908 by to mělo být. Jo, takže jenom takového tady nemáme. Zkuste to znova. Máte vyhledaný správný jméno? Mateo Rossi. Já. Dvě se a měkej na konci Rossi. Kde pracujete, pane? Vana, jako je to, barman. Je to 9.9.91. Jo, no. Tak, no tady máme problém, ale pane. Ano, jaký? Vy nemáte driving license, nemáte SPZ-ku, to není pěkný. Tak pojďte k mým vozu. SPZ-ku mám možná v kufru. No ale v kufru mi je předplatné, já se potom podívám, v pohodě, pojďte. No, tak za ním dveřím mýho vozidla, čelem k dveřím. Momentální chvíli mám nasazený služební pouta, projedeme se do CPZ-ky společně. Tak, máte u sebe nějaký ostrý předmět nebo nějakou zbraň? Mám zbraň, no. A víte, že nemáte zbrojní průkaz, jo? Aha. Chlape, to je bída dneska. Tak, bude vám zabaveno všechno, kromě jídla a pití. Tak, počkejte mě vyvoze. Ola, můžete blíž k autu? No. Jo, a vás sami můžu protože je tady trýný. Trýný, vstáváme. Je bílého sportovní vozidla, jdeme směr Rých po Olympic trýný. Freeway. Tak počkejte, vozidla. Čekám, no. Jedeme po Elgin Avenue, směr Západ, nejbližší posta 850, směr Vespucci. 10, máme vizuál. Bílo červeno. Bílo, červeno, zelené sportovní auto. Je to Supra. Jdeme do Adams Apple Boulevard, směr východ. Vyšší poslal 744. Chceš vizit do Bušek dát, he? Kurva, ano? To je docela vyčuranej, víte o tom. Proč vyčuranej? Si tady zastavíte. Jsme, jedeme po Strawberry. Já jsem vás zaměřil už předtím totiž. Ježdíme na dálnici. Je, pardon. Olympic Freeway, jedeme se západ. Pardon. Je vyšší postal 8739. Nevadí, ale jsem se dneska povál. Na sever po Olympic Freeway. Chcete mě zbít? Já z toho nedostanu z auta prostě. Abych to nechal, na domluvě, šef. Jedeme po Olympic Freeway. Ne, to nebude. Jedeme tak hodně. Západ. Potřebuji jít z města. Takže rychle. Mluvíte. Nemám moc času. Uděláme to jinak. 17, momentálně dojíždíme na La Puerta Freeway. Jedeme po Del Perro Freeway. Bude to hodně, že jo? 10.0, pojedu rovně. Já budu. Jedu stále jeho západ, North Rockford Drive. A když tak rychle, je to prosím. Na Del Perro Freeway, stále 10.0. Adam 1, responding 1080, 1020. 10.0. Tam ti 17, 1098. Něco, tak dneska jsem dolétal. Já gratuluju. No jde nic. Bohužel. Tak pojďte. Jdu. Já neuteču, nebojte, ale chápu, že musíte mi dát pokud. Je tomu tak. Aha, nic nevidím. A je. Aha. A je blbý. A slyšíte mě? Čičí. Bez RZL. Držení zbraně. Bez. Cepa. Oh, no já vidím. Tak dobrou. Dobrou. Jsem evidence back. Nemám. A jsem vás reagoval na poslední 10.14. Odpoutej, a když se napojí, tak ho odpoutá sama, takže to je v pohodě. MLS na SSD nebo LSPD? SSD příjem. MLS reagovali jsme na 10.50 od vašich kolegů, kousek od Sandy Shores. Jednotka je na místě, ale nevidí tady nikoho zraněného. Kom tu 43, panek už je pod korem 4. 10.4. Trény furt spíte? Jenom 4.10.98. Kam k čemu tady ten trainee je, vole? On si tady reálně jenom grandí čas, vole, do závěreček. 14. Jsme tam 4, jo, trainee. Budete hlásit. Dobrá. Je.
10-82. Dobrá, Adam 4. Respondem na rozvědě. Adam 4, responding na 1083. Já se omlouvám, že jsem hnedka takhle ze startu zaspal, potřebuji vás něco ještě. Kolik máte nepatrolovaných hodin vůbec? Já jsem vám podělal na aplikaci, hnedka vám to řeknu. 26 hodin přesně, pane. OK. Adam 4, 10-23, budem čekat u síťky. Aha, není to náhodou. Adam 4 v okolí 1083 se vyskytuje podezřelé vozidlo, provedeme 1011. Tak utíkejte. Pořad šerifa Norman Cole, mohli byste si prosím vás vystoupit? Jenom... Ano. Pojďte se mnou tady takhle na kraj, vás něco nepřejede. Ano, jdeme na chodník. Tak, můžu si vás prohledat, máme tady jenom podezření na nelegálně. Ano, mám u sebe registrovanou pistol. Mám zbrojní průkaz, všechno. Adam je na responding 1062. Adam 2, 10, 8. Jo, pistol je registrovaná. Koukám. Kolego, můžete mě čeknout to? Já vám řeknu sériový číslo té zbraně, jenom to můžeme čeknout. Mhm, diktujte. 689. Mhm. 905. SAO. Adam 1, 62, momentálně máme vizuál pouze na IMS. 565. 56, nejspíš, 800, se jedná o 1067, pardon. 807. 36, nejspíš, že bude zbraně zakoupená od Jonathana Jonesa. Jo, to se ví. Adam je na responding 1062. Má i registrovanou, takže v pořád. Super, dobrož. Problém tu máme s vozidlem, protože SPZ na vozidle nesedí. Adam 1, 23, nalaz 268, se klonit si, budeme potřebovat respondu 3 místa jednotek, máme vizuál na černobělové sportovní vozidlo, od kamaráda. Nebo dvoumístné. No. Překlonit svým, kolega šel vyjednávat. 46, momentálně si vemu na rychlo vyjednavače, potom budu potřebovat, aby se někdo přebral svého high-speedu. 1,6. Mám 56, já si ho přeberu. Bohužel, máte tam místní SPZ-ku, takže vozidlo bude otaženo a dostanete blokovou pokutu ve výši 5000 dolarů. Kurva. Může být poněsit si. Vymáhána soudně. Dobře, jo. Tak jo, mějte se hezky, nashle. Je taky, nashledanou. Adam 4, respondila z 1068. Lincoln 46, jedna osoba, která momentálně vykrádá v černém oblečení, před asi dvouma hodinami vykrádala výčo. Adam 4, dle čeho soudíte, že vykrádala výčo před dvouma hodinama? 46, poznal jsem tu osobu, má úplně stejné oblečení a úplně totožné vozidlo. Ten far. A poznáváme podle oblečení. Tím v jednom obchodě, který vykrádal. Tak, zaleš Adam 4, 10, 23. Adam 4, 10, 23. A jdeme čekat. Jo. Vyjednavač na velitele. Vyjednavač, vemte si někdo kolenu. Vemte si někdo. Za 5 jako velitel, dom příjem. Vyjednavač osoby si... Jak to řekl smutně, že vemte si někdo velitele. Ten for, kolik tam je lidí celkem? Vyjednavač, v obchodě se nacházejí dva suspekti a jeden rukojmí. Ten for rukojmí je v pořádku. Pozitivní. For velitel na ostatní jetky, které jsou u klinučnictví, poprosím vás, nasedněte do autu, uvolněte perimetr směr Vinewood, s tím, že se připravte na 1080. Jednotka jakožto vyjednávač, která je u vchodu, zabezpečte pak bezpečný pojmál. A tam 4-10-43 toho vozidla, kterým chci ujíždět? Aktuálně se jedná o fialovo-černé Ferrari, je to vozidlo, které otáhne 270 milí v hodině. Zkuste to takže nevíte, jaký jsem řidič. Takže jsme tu v Corvette. No tak já vím, že vy jste suprový řidič. Já už mám, myslím, nějakou druhou nebo třetí patrolu a vy jste celkem střelec. Máme tu dvě Corvette, to bychom mohli fitnout. No, já si myslím, že jo. Dvě Corvette a dvě SX a to by šlo. Pokud v jedný bude sedět pan, ježmane, jak on se jmenuje, play plešatej. Crown? Jo, Crown, pokud v jedný bude sedět pan Crown, tak teda nevím. Včera pan Kral kurák naháněl a měl extrémně těžkou 1050 se skálou, se skálou. Jo. Úlet. Extrém. Konektí se, vole. Perimetr by měl být volný, to vozidlo, které tam stojí, je vaše, s tím asi úplně nehneme. No podle mě tamhle se řídí Shelby právě. Pro pouštět? Pozitivní, velitel na ostatní jednotky, připravte se na 1080, jednotka, která je u klenutnictví, zabezpečte rukojmího. Vyjednavač, osoby nasedají do vozidla a ujíždí, připomínám ještě jednou, černofialové vozidlo. Jedna, máme tu 1080 vozidla, jedeme patrola drive, zatáčíme severovýchodně směrem LSC, sekundary, připravte si hlášení.
momentálně pokračujeme stále směr LSC, momentálně... Aha, to je to by. OK. Momentálně odbočujeme směr LSC, jdeme pod Eben Milton Parkway směr Vík. A momentálně cez podchod Occupation... ...sa dva. Occupation Avenue směr Východ, směrujeme ku kasínu. Momentálně vozlo... se bude napojovat na Los Santos Freeway. Proč mi přijde, že nám to jede rychleji než těm korvetám, vole? Tyba stresuješ, ho doháním, už nedobrý. Po Los Santos Freeway směr sever. Tak, a tady my se ztratíme vzadu. My budeme ten nenápadná hlídka, kterého nakonec dostane. Je to tak. Ale ti dám to 250 na můj jíždí. Jo no, to je úlet. A to je prostě pusí, no. Směr Redwood, směr Paleto. Vzlo zpomalilo, odpáča směr sem. Negativně robí U-turn, vracíme se zpět na Luxury Cars. A nem 4 je roadblock. Neúspěšný, vozlo pokračuje dělej. Stále pokračujeme po Senora Freeway, směr U. A z driftkarou by nemohl vykrádat, ale víš? Ty jsem na check-in. Tam 3 je roadblock ve směru. Roadblock neúspěšný, vozlo stále pokračuje Senora Freeway, směr Juhozápad. Lingo 56, vaše ETA do města CCA. Jsme momentálně jsme odpočili na... Jako nejsme až zase tak daleko. Myslím, že odpočili jsme na Palomino Freeway, jedeme... Dále budeme najíždět kousek od IMS. Jdeme za Přehradou po Palomino Freeway. Nejvyšší postal 549. Momentálně míjíme benzínku na Palomino Freeway. Jdeme s jižně směrem město. Jako vizu to nevytáhnu, čet. 240 až 250 mil. Zatáčí do protisměru, 1066. Pokračujeme dále v protisměru. Kam to jsem nečekal. Negativní vozidlo se napoje do svého směru. Pokračujeme dále Palomino Freeway. Vozidlo nejspíš dělá U-turn. Pozitivní děláme U-turn a vracíme se zpátky po Palomino Freeway směrem. Moje chyba. Takže moje chyba. Stále pokračujeme po Palomino Freeway. Momentálně se napojeme do protisměru 1066. Jdeme v protisměru po Palomino Freeway. Směrem Sandy. Osoba těžká 1066, vyhýbá se tady kousek od vozidel. Pán se toho nebojí. Ale pokračujeme po Palomino Freeway severozápadně směrem Sandy. Včera jsme měli s panem Hartem taky 1080. A pokračujeme dále po Palomino Freeway. A Borec ujížděl v Kurusovu. Měl potom extrémně těžkou 1050 se svodidlama. Taky neúspěšné, pokračujeme dále. A vůbec to nebylo, bylo tak ve 150, 970 to narval do toho, do betonových svodidel, co jsou na mostě a vůbec nic. Vůbec to nebylo. Chápu, já už střílím po gumách v takový moment. Směrem paletou, proti směru. To říkám, není to o rychlosti, ale je to o zkušenosti řidiče. Tak to jo, bo. To dělá si nová U-turn, jedeme směr paleto, a dobrý, pohodě, druhý jsme ho poškodil, pane pomalej. tohle mohlo vidět, ale jo. Okolo grape seedu a okolo farmy, severně, jedeme stále směrem paleto. T8 na jednotky na 1080, pokud byste se pokusili, aby se vozilo vrtlo zpátky směr město po Sierra Freeway, tak máme dvě SUVčka. 46, budu vás informovat, jestli se budeme vracet. Momentálně pokračujeme dále po Senora Freeway, severozápadní. Mám trochu ten vysoký, ale to je 1076, co čekáte? Tak 220 mil, stále pokračujeme po Great Ocean Highway, jeho západně. Mohl by to nevychytat a tam na těch kesíčkách před náma. 150 až 200 mil. Mohl by to nevychytat, ale on se docela přibližil těch zatáček. Nám to drží líp v těch zatáčkách, než kurve tam. Škoda, že nevýletí. Jdeme po Great Ocean Highway, jeho západně, nejbližší postal 156. Určitě budete vítat a budeme tam mít jako sbor zadarmo tam. Zpomaluje. Nebude, jo. Ruce dělej, ruce, hned. Druhej, taky ruce. Ještě jako, crown. Kali 55, 1080, pod konem 4, oba suspekti 1095. Bylo co pohodička. Přivezete nám jednoho. Jasný. Vy jste to nejlepší. To mi ukecený umilíte. No, oba jsou hrozný. Já vám dám toho v tom černým. Ne, prosím toho ne. Jo, já si myslím, že ten vás poznají. Jo, ne, to...
mám hodně. Dobrý, nikdo neumí řídit, koukám. Tak, pane v černým, pojďte za mnou tady. Pojďte za mnou. Počkejte, trejný, pojďte, on si ho veme, to, pan Desperado si ho veme. Jo, tak dobrý. Já se s panem Desperadem. Jo, dobrý. Na co se to hlásím? A to je toho, kterýho jste chtěl, pane? Jaké jako... Výborně, mám rád. Viděl jsem to. Tak to jsem všechno. Toho už jsem slyšel dneska. No. Hodně štěstí, jakoby, jo. On bude hodnej, pane, Desperado, že bude to hodnej. Já vás mám prdele. Kolego, furt máte klapky? Na motor, na vyfuku. Jo, furt jo. On jde sundat. Já si přemýšlím, že bych to taky si dal na auto, ale bojím se, že bych dostal z jeba a vyhazov. Já jsem dostal z jeba, no. Vyhazov ne, to je. Ach jo, šafa, proč mi berete peníze, šafa, to jsou máš. Všechno. Bude vám zabaveno všechno, kromě jídla a pití. Takže bude zabaveno všechno. Sice nevím, kam jste narval rádiovou stanici, asi je zas... Jako do baťohu. Teď jenem. Co máte udělat předtím, než... dáte se spektrovou a pan Desperado to ví, protože... Sundat mu masku. A ještě masku. Vy jste to dostal z jeba na Vespuči. Adam jedna, já jsem to dostal z jeba tolikrát už. Adam jedna, poprosím ostatní jednotky, který se zúčastnili ty 1080, aby mě dovezli takto suspekta na Vespuči. Děkuji. M4, Adam 4-10-15 Vespuči. Sedeme se tam, pane Shelby. Tak, ještě vám řeknu poučení o převozu. Vím převozu nebudete mluvit, pokud nebudete vyzván. Rozumíte? Jasný. Výborně. Dej mu bídu? Nepotřebuji mu dávat bídu. Já jsem hodnej fízl. Aspoň jste měli 10-8... Jisté měli. Jist. Kámo, ale... Kdy ti lidi pochopíš, že 10-80 nedal nic, není 10-80 do píči. Kanty 10 příjem. Vy nemáte ještě kompletní trojku. Tak on čeká na to, jak dopadnu na 4, prej. Prej podle toho, jak dopadnete na 4, tak se s vámi pak domluvím na trojku. Mhm. Tak... jako, jsem jako celkem jako na trojka, pátka, no. Trojka. To nemám, já mám dvojku, mám pocit, doufám. Vy máte dvojku, no. Tak vytáhněte ho z vozu a pojďte přede mnou. No, já se, jo, ještě pro ten evidence back. Vy jste mu furt nesundal tu masku. Jsem trojnému to sundával, nevím, ono má se nalepenou, jak si chtěl. Jo, takhle. Tak se ho připadáte si cool, s letickýma kolota máska, byla hrovou vestou. Dobrý den, pane Shelby. Jsem Robert, jen. Jsem zpět, Markus. Co byl v modrém. Děkuju. Zdravím. Jo, trojky jdeme. Kolega, já budu muset nahoru do zbrojnice. Zabeníte takže... si tam. A už to znám, šafa. Tak čelem ke zdi, momentální chvíli budou sedený služební pouta, nebudete dělat žádné prvky, pojďme, jak budu použít inuncovací prostředky, otočíte se, až jakmile vám řeknu. Já si neznám to. Můžete se otočit. Protože máme 24/7 vysklený walkinka v autě, a tak je potřeba brejla. No, to je zajímavý. Naposledy jste takhle zdravil pana Krauna, jo? Je zajímavý, že vidím, že nevidím jenom dva. Tak jak jste ho pozdravil, takhle zdravě nebudete. Proč? Protože jste na stanici a jste ve službě. Oh, máte dneska při... zase náladu, já s váma na patrolu nejdu ani náhodou. Ne, jestli do toho můžu, pane Shelby, jestli do toho pane Shelby můžu vstoupit, tak no. A mě bylo třeba osobně řečeno, že pokud je to v rámci kolektivu jako PD sboru, tak je to v pořádku, ale pokud by to bylo před suspektem, tak to je problém a tady nikdy nebyl. Když vám to řekl, prosím vás. Protože jsem skurvený čurák. No, no, to... Já se vás zeptám, pane Krauner, rovnou. To je napsáno, pane Kastu, jdete teda taky ještě na patrolu. Ohledně chování a stanice. Jo, půjdu. Tak jdeme. Že... No, je to tam hodně. A tohle no, jsem si zrovna... Tohle si pamatuju dobře. Mhm, tak já poslouchám, pane Krauner. Tak tam je napsáno, že... Jakoby... Tam jakože hodně povoleních tam je. Ale taky hodně... záporných povolení, teda nepovolení, zále, nebo jako to není povolení vlastně, je, jo, když to je... No tak mě jde o to jako hlavní, že jo? No, že se musí každý chovat profesionálně, to tam je zdůrazněný tučně, pane. Pane Krán, já vám nemůžu dát zaznaček na dokaz, vy máte asi moc přeplněný kapsy. My to jdete tady na zem. Mě jde o to vykání, pana Krán. Ale já jsem panu Kránovi netykal. Však jsem mu řekl... Čus pět z Markusy. No. A kde tam je tykání? No, jakoby, když mu říkáte křesně jménem, tak je to docela tykání. To není tykání. Dobrý den. A ještě čus pic. Vykání je... Jdem trý.